označení Boží hod velikonoční tak trochu zastírá skutečnost události, kterou si připomínáme. A myslím, že je to tak trošku typické pro náš okruh jazykový, kdy všechny národy se odvolávají, že sedmý den v týdnu pro křesťany je den páně. My říkáme neděle, ale východ říká vaskresení, je vzkříšení. Vzkříšení zcela jistě se může někomu zdát něčím, co je nepředstavitelné, absolutně nemožné. I my jsme se učili ve fundamentální teologii, že je to zázrak kontra natura. Ale myslím si, že současný člověk, který sleduje vývoj vědy a trochu se zamýšlí nad mikrokosmem a makrokosmem, není tak docela šokován, protože víme, že příroda není jakýsi deterministický celek. A víra ve vzkříšení je snazší a podle mého názoru je i více logická, než víra, že to, co tvoří kosmos, vzniklo náhodou. Ale vzkříšení je právě tak překvapující a zdá se nám tak neuvěřitelné, protože vzkříšení říká, že naděje nikdy neumírá. A my tu naději velmi často ztrácíme z hodiny na hodinu, ze dne na den. Konec konců 25 let od kanonizace svaté Anežky nás také může vést i ke zpytování o naději právě v ten dnešní den ve slavnost Kristova vzkříšení. A tak přeji všem opravdu radostné Kristovo vzkříšení.